Zdravím čtenáře a diváky Mobile.cz. Dnes vám představíme novinku na českém trhu Samsung Galaxy S3 Mini, kterou právě máme na testování v naší redakci. Samsung se snažil ze své vlajkové lodi Galaxy S3, kterou tady máme rovněž, vytěžit opravdu maximum. Vzal tedy design, velmi úspěšné marketingové označení Galaxy S3 a přidal dovětek Mini a máme zde nový telefon v podobě Galaxy S3 Mini. Ta má ale s touto vlajkovou lodí pramálo společného, až tedy na design a část svého názvu. Má totiž nižší cenovku a jedná se o klasický telefon střední třídy, který, pokud bychom chtěli být velmi ruční, má v podstatě stejnou výbavu jako model Galaxy S Advance a jedná se v podstatě o Galaxy S Advance v jiném obalu. Pojďme se tedy podívat na to, jakou výbavu ze svého většího a vybavenějšího sourozence Galaxy S3 Mini přebírá, co umí a jestli se vyplatí do tohoto telefonu investovat nebo jestli je lepší sáhnout po nějaké konkurenci. Pojďme tedy na to. Galaxy S3 Mini byl představen teprve minulý měsíc a už nyní se dostává na náš trh. V listopadu ho začíná prodávat operátor O2, zatím exkluzivně, a to za cenu 8,5 tisíce korun. V prosinci by se měl dostat také do volné distribuce a uvidíme, co to udělá s cenou. My se můžeme podívat, jakou výbavu za tuto cenovku dostaneme a v podstatě, jestli je vůbec ospravedlnitelná takováto vyšší cenovka vzhledem k tomu, že se jedná o telefon střední třídy. Začátkem ale zmíním, že se určitě Samsungu povedl velmi dobrý marketingový tah. Využívá totiž popularity své vlajkové lodě Galaxy S3, kterou tady máme také, a které se prodalo celosvětově za posledních 5 měsíců už 30 milionů kusů. Je tedy vidět, že Samsung se snaží tohoto dobrého jména využít co možná nejvíce. No a výsledkem je právě Galaxy S3 Mini, kterou Samsung šikovně zabalil do podobného designu, převedl některé funkce a jinak se jedná opravdu o model Galaxy S Advance, který byl představen už v lednu roku 2012. To znamená, že se jedná o stejný hardware v mnoha ohledech nebo ve většině ohledů a pouze nový design. To však ničemu nevadí, určitě se bude jednat o velmi oblíbený telefon, protože řada lidí hledá kompaktnější přístroj a nechce dávat za telefon možná takové peníze jako právě za Galaxy S3, která se prodává za zhruba 14 000 korun. Zde máme cenovku o zhruba 6 000 korun níže, což možná bude pro mnoho lidí lákadlem. A k tomu se přidává právě ještě lákavé označení Galaxy S3 Mini, takže myslíme si, že tento model bude mít úspěch zaručen. Pojďme si je tedy podrobně představit, podíváme se na hardware i software a také se podíváme na to, jakou cenovku nabízejí konkurenti. Co se týče designu, tak tady je to bez debat. Jednoduše další Samsung v bílé barvě s typickými designovými rysy, oblým tělem, chromovou obrubou kolem a typickými zády, které se velmi podobají právě vlajkovému modelu Galaxy S3. Samsung už představil několik modelů s tímto designem. Byli jsme svědky například modelu Galaxy S Duo, který v podstatě má velmi podobný design i velikost Galaxy S3 Mini a zde se tedy jedná o další reinkarnaci modelu Galaxy S3. Vidíte ale, že rozměry jsou podstatně menší a to hlavně kvůli displeji. Zatímco vlajková loď Galaxy S3 má 4,8 palcový displej, tak zde máme pouze 4 palce a od toho se odvíjí výrazně menší velikost celého zařízení, které bude určitě většině lidem vyhovovat více. Na druhou stranu, pokud si potrpíte na velké displeje, Galaxy S3 určitě nebude tím pravým ořechovým pro vás. Porovnat si také můžeme tloušťku, zadní stranu, my si za chvilku řekneme konkrétní parametry, jedná se o 121x63x9,9 mm, takže telefonek je opravdu malý a kompaktní. To je paradox, vidíte, nyní si říkáme o telefonu, který má 4 palce, že je kompaktní a před rokem až dvěma bychom řekli, že to je opravdu přerostlý telefon. Je vidět, že je vše relativní a vedle takových pádel, jako je Galaxy S3, vypadá Galaxy S3 Mini opravdu kompaktně.
Hmotnost se podařilo udržet ve velmi příjemné hladině 111 gramů, což je také velmi dobré. Pokud se můžeme podívat, nebo pokud se podíváme na prvky, tak zde máme klasicky pod displejem, máme tady hardwareové tlačítko, které se trošku liší od toho, které nalezneme u Galaxy S3, jednak designově a jednak svým provedením. Zatímco u Galaxy S3 je vystouplé, tak u Galaxy S3 Mini je spíše zapuštěné a mačkáte ji směrem dovnitř. Ničemu to ale nevadí, je to spíše jiný pocit ze stisku. Potom zde máme klasicky dvě kontextová, softwarová nebo hardwareová kapacitní tlačítka, která zde máme vedle toho hlavního. Nad displejem máme potom mikrofon, VGA kamerku, která se bude hodit pro videohovory a senzor přiblížení. Otázka ale visí nad senzorem okolního osvětlení, protože Galaxy S3 Mini, jak si můžeme nyní ukázat, nedisponuje automatickou regulací jasu. Pokud ji dáte na přímé slunce nebo do úplné tmy, tak se jas displeje nijak nemění, takže buď jej vůbec nemá, nebo nějakou softwarovou vadou není aktivována. Každopádně Galaxy S3 Mini v tomto softwaru s Androidem 4.1 Jelly Bean nereguluje jas podle osvětlení, což je rozhodně škoda. Oproti Galaxy S3 zde máme také jeden rozdíl, zatímco Galaxy S3 má v tomto místě modrou a červenou LED diodu, která notifikuje příchozí události, případně vybitou baterii. Galaxy S3 Mini tady nemá nic a notifikační diodu bohužel nemá. Pokud se podíváme na zadní stranu, tak tady máme 5-megapixelový fotoaparát s LED diodkou, automatickým zaostřováním. Vidíte, že tady je také rozdíl, zatímco Galaxy S3 má 8-megový snímač, kde máme pouze 5 megapixelů a i ta kvalita je nižší a máme tady potom výstup hlasitého reproduktoru. Nahoře máme 3,5 mm jack pro zapojení sluchátek. Na pravé straně klasicky, jak už je u Samsungu zvykem, máme tlačítko pro vypnutí a zapnutí telefonu a zde potom klasicky opět máme klávesu pro regulaci hlasitosti. Na spodní straně potom micro USB konektor, kterým telefon připojujete k počítači. To jsou tedy boky kompletně celého zařízení. Vidíte, že opět zde máme elegantní stříbrnou lištu, která je opět samozřejmě plastová. U Samsungu nemůžeme hledat nějaké hodnotnější materiály a vidíte, že design je opravdu v podstatě shodný a Samsung využil známé a úspěšné designové prvky z modulu Galaxy S3, kde se jen dalo. Pokud se podíváme pod zadní kryt, tak nalezneme 1500 mAh baterii. Já se nyní pokusím kryt rozdělat. Tak, telefon nám tady žbluňká, TouchWiz se ozývá. Vidíte, že kryt je opět velmi měkký. A zde máme právě tu... No, zajímavé. Zde máme právě tu 1500 mAh baterii, kterou si nyní můžeme vyjmout, abychom se podívali, co je pod ní. Zde máme slot pro micro SD kartu, kterou si můžete rozšířit ve vstavenou paměť. A zde potom máme SIM kartu, která má ale standardní velikost oproti Samsungu Galaxy S3, který si také můžeme rozdělat. Tak zde v Galaxy S3 máme malou micro SIM kartu, zde máme ještě standardní SIM kartu. Vidíte, že tedy rozdíly zde opravdu jsou i v tomto ohledu. My si dáme kryt zpátky na své místo a trošku se ještě na zadní straně zastavím. Jedná se totiž o, tady máme trošku zajímavou situaci. Při představování Galaxy S3 Mini nám totiž Samsung řekl, že Galaxy S3 Mini bude podporovat NFC, ale varianta, která se nyní prodává u operátora O2, NFCčko nemá. Vypadá to, že má výrobce problém s optimalizací čipu NFC pro tuto čipovou sadu, případně se může jednat o jiný problém. Každopádně Galaxy S3 Mini do konce roku, která se bude prodávat u operátora O2 a možná i na volném trhu v České republice, nebude mít NFC. Od operátora O2 ale víme, že od ledna dojde plynule k navázání a do prodeje tedy původní, tedy této varianty bez NFCčka a dorazí a naváže varianta s NFC. Pokud tedy chcete kompaktnější telefon od Samsungu s NFCčkem a chcete Galaxy S3 Mini a nepospícháte tak moc, tak si určitě počkejte, protože od ledna bude i tento telefon k dispozici právě s NFC, nyní ho tedy nemá.
Než se nám telefon zapne, tak se můžeme krátce podívat také na displej. Ten, jak už jsem říkal, má úhlopříčku 4 palce a je typu Super AMOLED. Má rozlišení 480x800 pixelů a bohužel je opět použita Pentile matice. Není to nějak strašné, ale například u větších bílých ploch si můžete všimnout většího rastru obrazu, jinak je ale displej špičkový, rozlišení plně dostačující a pozorovací úhly, barevnost, kontrast i další parametry displeje jsou velmi dobré. I jas displeje a čitelnost na přímém slunci nejsou tak špatné jako v případě Galaxy S3, která má opravdu velmi bídně čitelný displej na přímém slunci. Galaxy S3 mini je na tom o něco lépe. Zamrzí tedy pouze ta Pentile matice a v souvislosti s displejem zamrzí také absence regulace jasu. Pokud se podíváme na to, co je vůbec v telefonu uvnitř, co pohání tuto novinku, jedná se o chipset Novator U8420. Takt je stejný jako u Galaxy S Advance, tedy máme zde dvě jádra s taktem 1 GHz a máme zde grafiku Mali 400MP. Opět tedy stejná grafika jako u Galaxy S Advance, ale stejná grafika jako i u vlajkové lodi Galaxy S3. Což rozhodně není špatné. Nyní jsme si prošli kompletní hardwareovou výbavu, stačí ještě doplnit údaje o paměti. Telefon by měl mít 8 GB vnitřní paměti, my se nyní můžeme podívat do úložiště a podívat se, kolik reálně paměti zbývá po prvním nastartování telefonu. Vidíte, že zde máme 4,5 GB, které může uživatel, 4,1 GB, které může uživatel po prvním startu zařízení využít, to znamená, že zhruba polovina. Co se týče RAM paměti, tak telefon disponuje 1 GB RAM paměti a po startu je volných zhruba 520 MB. My se to nyní ještě můžeme ověřit. Tady máme RAMku, tak nyní máme trošku méně, ale to je asi tím, že jsme nyní zapnuli několik aplikací. Každopádně po startu by mělo zbývat něco kolem 500 MB. Zde máme tedy nyní 300 MB, takže je to trošku proměnlivé. Každopádně je to stále velká a poměrně dobrá hodnota a myslím si, že s pamětí RAM většina uživatelů problém mít nebude. Tolik tedy o hardwareové výbavě Samsung Galaxy S3 mini a nyní se pojďme podívat na software a porovnejme si ho například s modelem Galaxy S3. Snad jim nalákám, že Galaxy S3 mini má jako první telefon od Samsungu už předinstalovaný Android 4.1 Jelly Bean, takže se můžeme podívat stručně i na ty jeho funkce. Funkcí, které přebírá Galaxy S3 mini od svého většího kolegy, není vůbec málo. Samozřejmostí je tedy prostředí TouchWiz a různé efekty, které se inspirovaly údajně přírodou. Máme zde stejně jako Galaxy S3 tuto animaci čeřící se vody, když telefon odemykáme. Není to tak plynulé a krásné jako u Galaxy S3, ale rozhodně se jedná o zajímavý efekt, kterým můžete zaujmout. Tímto jsme si tedy telefon zapnuli a odemknuli. A poté zde už máme klasické prostředí TouchWiz 4, která se nachází právě i u Galaxy S3 a dalších zařízení výrobce a zřejmě vás nic nepřekvapí. Tímto způsobem si můžete přidávat na domovskou obrazovku widgety. Vidíte, že je zde opravdu velké množství a každý si zřejmě vybere, případně si můžete stáhnout z Google Play další. Máme zde například analogové hodiny, které si zde můžeme někam umístit. Vidíte, že toto je první změna u Androidu 4.1 Jelly Bean, že dříve, když jste si chtěli umístit na plochu nějaký widget a ta plocha byla plná, tak jste měli jednoduše smůlu, museli jste si dát widget nejdříve na jinou plochu a poté přeskládat tu kýženou plochu a poté si vytvořit místo a dát tam widget, který jste chtěli. Nyní se prvky inteligentně přeskládají, pokud je tam trošku místa a widget si můžete inteligentně a velmi rychle přidat rovnou, což je rozhodně dobré vylepšení. My si nyní ty hodiny zahodíme, protože nechceme mít přeci na jedné obrazovce dvoje hodiny. Podívat se nyní můžeme také na vysvětlovací lištu. Vzhledem k tomu, že se jedná o Jelly Bean, tak tady máme novou funkci, že si můžeme rozbalovat nebo zbalovat ty notifikace takto dvěma prsty, takže já, když se nechci dívat na podrobnosti té které zprávy, tak si můžeme tímto způsobem ty zprávy schovávat nebo naopak takto rozbalovat.
Máme zde také počasí z Google Now. Máme zde také, tady máme takové ty zástupce, které máme v horní liště už běžně v TouchWizu a můžeme jimi ovládat bezdrátové funkce. A tady máme rychlou regulaci jasu, která se hodí, protože Galaxy S3 nemá regulaci jasu automaticky regulovanou. Potom zde máme také rychlý přístup do nastavení. My si můžeme podívat na verzi operačního systému, abyste mi věřili, že se jedná opravdu o Jelly Bean. Vidíte 4.1 Jelly Bean. Co máme tady dále? Klasické hlavní menu v tomto horizontálním zobrazení. Nemáme tady žádné další nějaké specialitky, které se týkají uživatelského prostředí a spíše se podíváme na některé funkce, které si právě přebírá od Galaxy S3 Mini. Jedná se například o funkci Smart Stay. Pokud se na displej pořád díváte a displej už bude za chvilku zhasínat, tak se vám tady objeví takové malé očko a díky tomu telefon pozná, že se a pokud se na telefon pořád díváte a displej sledujete, tak telefon nezhasne, displej zůstane aktivní. Vidíte, že zde máme právě takto oko a displej nezhasnul. Pokud bychom se na něj nedívali, tak by displej zcela jistě zhasnul, což je příjemná taková doplňková vlastnost. Další věci jsou takové různé inteligentní funkce a pohyby, které máme také z dob Galaxy S3 a převedli se právě na Galaxy S3 Mini. Máme tady funkci přímé volání, takže když například někomu píšete SMSku a rozmysleli jste si to a chcete mu to rovnou zavolat, stačí telefon přiložit k uchu a telefon inteligentně ten kontakt rovnou vytočí. Máme zde také možnost poklepat nahoru telefonu, na horní část telefonu, aby se přesunul na horní část seznamu a další inteligentní možnosti, které jsme už procházeli podrobně u Galaxy S3. Zde to tady nechybí a je dobře, že i u levnějšího modelu zde Samsung používá některé funkce, kterými je právě vlajková loď známá a které by mohly být takovým marketingovým lákadlem modelu Galaxy S3 Mini. Jinak zde máme ale naprosto běžnou nabídku funkcí a aplikací. Samozřejmostí je mimo místo klasického kalendáře funkce S-kalendář, která je taková trošku vychytanější forma kalendáře. Nechybí tady měsíční i roční náhled. Já tady nikde zrovna nevidím, tak použijeme tady vyhledávání. Aspoň se podíváme také na kalendář, který tady nemáme, to je zvláštní. A tady, on se totiž jmenuje S-plánovač, nejedná se o S-kalendář, já se omlouvám. Nyní tedy už máme S-kalendář nebo S-plánovač aktivní a můžete se podívat na to, jakým způsobem vypadá ten roční náhled. Máme zde potom takovou tu pravou lištu, na které si můžete měnit rozobrazení týdne, dne, měsíce až a dalších. Takže vidíte, že zde je opravdu zajímavá nová aplikace, kterou nalezneme i u těchto menších a levnějších telefonů a která se přenesla právě také z lajkového modelu Galaxy S3. Máme tady také oblíbený S-Voice, který bohužel nefunguje v češtině, pouze v angličtině, ale který funguje v podobně jako Siri a můžete telefon hlasově ovládat a zeptat se například na počasí. Nyní jsem tady mluvil poměrně dlouho. Hi Galaxy. What is the weather in New York? Takže vidíte, že anglickými pokyny se můžete dostat rychle k počasí a dalším funkcím. Tak tímto způsobem můžete i spouštět aplikace a spoustu dalších věcí. Bohužel ale, jak jsem říkal, nefunguje čeština a budete se tedy muset vystačit s některým ze světových jazyků. Dále zde máme samozřejmě obligátní služby Google, takže zde máme Gmail, máme tady Google mapy. Podívat se můžeme také na internet. Vidíte, že Samsung už předinstaloval Chrome, takže zde nemáme pouze ten
výchozí internetový prohlížeč, ale máme tady rovnou i Google Chrome, který je v mnoha ohledech rozhodně lepší volbou. My ho nyní spouštíme poprvé, takže se musíme nejdřív přihlásit, ale už nyní si můžeme, už podívat na webové stránky MobileNetu, jakým způsobem vypadá například mobilní verze, a poté se podíváme také na desktopovou verzi. Tak teď se nám nyní trošku telefon seknul. Tak už se nám načítá tedy mobilní verze mobile.cz. A jsme tam. Podívat se ještě můžeme na desktopovou verzi. Vidíte, že pohyb je plynulý, žádný problém s načítáním ani renderováním není a na webe bude sloužit Galaxy S3 Mini více než dobře. Poslední věc, kterou zhodnotím, je právě plynulost a odladění prostředí. Za celou dobu, co jsme Galaxy S3 používali, tak jsme se nesetkali s žádnými záseky. Občas v případě spuštění nějaké náročnější aplikace, jako například zde jsme měli Google Chrome a případ prvního přihlášení, tak zde k drobnému cukání nebo zaseknutí dochází, ale to je u Androidu a některých a slabších chipsetů trošku běžné. A jinak je telefon velmi svižný a vůbec není důvod se nějakým způsobem obávat, že by se jednalo o pomalejší telefon. Opravdu se jedná o svižný přístroj, i přesto, že nemá 4 jádra jako právě Galaxy S3. Tolik tedy pohled na software a pojďme tedy už na závěr a konkurenty Galaxy S3 Mini. Samsung Galaxy S3 Mini se nám po těchto prvních pár dnech poměrně líbí. Samozřejmě podrobněji ho budeme testovat do recenze, kterou si budete moci přečíst později na našem serveru. Nyní se ale ještě podívejme na některé tedy konkurenty modelu Galaxy S3 Mini, který, ještě zopakuji, se prodává nyní pouze u operátora O2 v listopadu za cenovku 8400 korun. Hlavním konkurentem mu bude například Sony Xperia P, která za stejnou cenu nabídne lepší displej a také nabídne lepší fotoaparát, který má rozlišení 8 megapixelů. Na druhou stranu ale nemá paměťové karty a má pouze 16 GB vnitřní paměť. Problém má také s výdrží baterie, která je menší, a také telefon nevydrží tak dlouho jako právě Galaxy S3 Mini, která má poměrně velkou baterii a výdrž má poměrně slušnou. Dalším konkurentem, který bude poměrně těžkým soupeřem, bude model HTC Desire X, který právě vstoupil na trh. Nabídne cenovku zhruba o 1000 korun nižší, ale nabídne v podstatě stejnou výbavu jako právě Galaxy S3 Mini. Co se týče stejné stáje, co se týče Samsungu, tak Samsungu tento model opravdu chyběl, protože na volném trhu v České republice v podstatě telefon v této cenové kategorii neměl. Pouze se jednalo o model Galaxy S2, který je stále ještě v prodeji u T-Mobile za cenovku 7000 korun a který je rozhodně lepší volbou, protože disponuje naprosto všemi hardwareovými specifikacemi stejnými jako Galaxy S3 Mini, mimo tedy některé softwarové vylepšení, které jsme si před chvilkou ukazovali v podobě toho Smart Stay a tak podobně, a samozřejmě má také o něco starší verzi Androidu momentálně, ale na druhou stranu ten cenový rozdíl 1300 korun při stejné výbavě je poměrně zajímavý. Pokud nebudete chtít holdovat Androidu a hledáte podobný telefon například s operačním systémem Windows Phone, tak alternativou by mohla být Nokia Lumia 800, která nabídne o něco menší displej, nenabídne paměťové karty, ale jinak je výbavou stejná nebo lepší a samozřejmě nabídne odlišný operační systém, který nemusí vyhovovat každému, ale to je potom na vašem zvážení. Celkově tedy hodnotíme Galaxy S3 Mini pozitivně, pokud si odmyslíme to, že se telefon klidně mohl jmenovat Galaxy 2TV nebo Galaxy M nebo něco takového, na to staré nebo na to své nové pojmenování telefonu, které zavedl Samsung nedávno, tak poměrně rychle rezignoval a právě se rozhodl využít silné marketingové jméno vlajkového modelu Galaxy S3 a proto tady máme nový Galaxy S3 Mini, telefon střední třídy, který vstupuje právě na náš trh.
Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u některého dalšího videopohledu na mobilenet.cz.